Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 26. Je nadepsána jednotky hmotnosti zapisování desetinými čísly. Podíváme se na úvodní žlutý rámeček. Tady je taková převodová tabulka. Miligramy, gramy, pozor, dekagramy. Tady je zkratka, která je používaná ve světě, a tady je zkratka, která je používaná u nás doma, kilogramy. A ještě je tady jedna malá tabulka s převody mezi kilogramy, metrickými centy a tunou. Takže. Tudle tabulku si schovám, protože ji za chvíli určitě použijí. Takže cvičení 1, přečteme si zadání, doplňte. 32 gramů rovná se kolik dekagramů? Nápověda 1 gram je 10 krát menší než dekagram. Desetina dekagramu dělíme deseti, 32 děleno 10 je rovná se a my si to ještě jednou ukážeme na téhle té naší tabulce. Takže ještě jednou. Jsme na gramech chceme převádět na dekagramy, je to jednotka, která je větší, takže jich je méně, dělíme deseti, když dělíme deseti, posunujeme desetinou čárku o jedno desetinné místo doleva. To znamená, že se to rovná 3,2 desetiny dekagramu. Vedle 4,17 dekagramů převádíme zase zpět na gramy. Takže jsme tady, převádíme na gramy, nápověda 1 dekagram je 10 x větší než gram. Násobíme 10, 4,17 krát 10. Ano, gramy jsou menší jednotky, je jich více, je jich 10 více, takže desetiná čárka poputuje O jedno desetiné místo doprava, takže výsledek je 41,7 gramů. Tak teď se podíváme na ten druhý řádek. 121 kg převádíme na metrické centy. Tak to se musíme podívat tady nahoře. Kilogramy převádíme na metrické centy. Jeden metrický cent má 100 kg. Jeden kilogram je 100 krát menší hm, než metrický cent. Setina metrického centu dělíme s tém. Takže dělíme s tém dvě desetiná místa doleva. To znamená jedna celá 21 setin metrického centu. No a když se dívám sem, tak tady je to obráceně ten převod. 3,16 setin metrického centu převést na kilogramy. Takže takhle kilogramů je více, protože je to menší jednotka. Je jich 100 více, násobíme s tím desetinou čárku. 1, 2, 2 desetinné místo doprava. Takže 300... 16 kg. Tak tohle byla taková společná ukázka. Já posunu tu tabulku takhle nahoru a tu druhou část si můžete vyzkoušet sami. Takže si přerušte video a dodělejte. K jakým výsledkům jste došli. Jdeme na to ještě společně. 4 kilogramy převádíme na tun. nebo 1 tuna je 1000 kilogramů, takže 1000 krát méně je tun, protože jsou tak velké. Takže, aha, tady si budu muset pomoci, protože budeme dělit tisícem, ještě připsanýma nulama, 3 nuly, 3 desetiná místa doleva, 1, 2, 3 až sem, 0,4 tisíciny tuny. Máte to tak? Uvidíme, jestli to bude správně. A teďka tuny na kilogramy, takže zase zpátky, kilogramů, protože jsou menší, je tisíckrát víc, takže násobíme tisícem, takže tady si dopíšu ještě takhle nuly, 1, 2, semhle sem. Hle, sem takže to máme 6400 kg. A ještě ten poslední řádek. 20 gramů, to jsme tady, převádíme na kilogramy, takže 1 kilogram je 1000 gramů, takže když z gramů na kilogramy, 1000 krát méně, 3 desetiná místa doleva, takže 1, 2. Takže tady ještě musím takhle si pomoci. 1, 2, 3. 0,2 desetiny kilogramu. A 4,3 kilogramu na gramy, takže zase krát tisíc. Tady je to v té nápovědě. 4300 gramů. Tak. Tabulku dáme dolů, podíváme se na řešení, uh -huh. kontroluji všechno a máme to správně. Takže co jsme si procvičili? Převody jednotek hmotnosti za použití zápisu desetinými čísly.